Češi, čau, já jsem se neček 11 z Gingy, prostě zde já vás vítám u dalšího videa o Farming Simulator 22 a budeme pokračovat v rozboru toho, co jsme všechno mohli vidět v Gamescom prezentaci právě Giant Software a Farming Simulatoru 22, takže jdeme na to. Jako první tady můžeme vidět sklizeň Chiroku z Class Trion, což je teda nový Class Combine, který přímo ve hře najdeme. Už jsme si ho ukazovali předtím ve speciálním videjku, když byl představený, a tenhle ten Combine tam právě můžeme si zakoupit. Máme tady krásně vidět ty efekty té sklizně jako takový. Prostě už to není jenom taková jako 2D textura, ale opravdu to vypadá dobře, si myslím. A to jsme si porovnávali, když se třeba podíváte na porovnání toho, jak to vypadá právě ta sklizeň v 19 a 22, tak tady si myslím, že je vidět obrovský rozdíl. Možná takhle na první pohled vám to nepřijde, ale když si dáte vedle sebe 19 a 22, tak tam je to opravdu hodně znát. Ve vnitřním pohledu, když si to ukážeme takhle, tak tady můžete taky krásně vidět, když to sklízíme, jak tam máte tu animaci toho sklízení jako takového. A vypadá to fakt dobře za mě, jo. Takže tady máme takhle krásně sklizeň toho Chiroku. Takže pěkně, jo. Takhle vypadá celkově ten Chirok zblízka. A koukám, že nahoře máme ještě ten horkovzdušný balon taky. A pozor, tady na pravý straně, tak můžeme vidět Mac kamion. Ten se teda samozřejmě úplně jako nehodí na francouzskou mapu, ale prostě chtěli nám ho tady ukázat, protože se na to hodně líp ptalo, jak ten kamion vypadá v akci, takže máme tady kamion Mac, který samozřejmě se víc hodí na tu americkou mapu. A věřím, že uvidíme i nějaký evropský kamion. Otázkou je, jaký je, ale to doufám brzy zjistíme. V každém případě s tím se za chvilinku taky projedeme a ukážeme si, jak tam vypadá celkově prostě třeba vykládání z kombajnu do toho kamionu. A s tím kamionem se i trošku projedeme potom po městě a řekneme si nějaký další informace a věcičky okolo toho. No a tohle je náš kamion Mac, takhle vypadá zblízka. A když si odebereme celkově kryt samozřejmě z té vlečky, tak my si můžeme potom teda vyložit tady právě ten Chirok do toho kamionu. Máme tady docela jako masivní soupravu toho kamionu, takže jako to si myslím, že se na ty sklizně bude hodit velice. Ale jsem zvědavý potom i na ty evropský kamiony a jaký tam bude mít třeba návěsy a tak dále, jestli tam budou taky nějaký licencovaný. Ale věřím, že jo, určitě nějaký i prostě, doufám, že se tam zase objeví třeba Tatra a tak dále. Uvidíme, co tam všechno bude, to se uvidí. Takhle vypadá interiér toho Meka. Ten interiér vypadá pěkně. No a před náma je Zetor. Toto se za chvilinku taky posadíme a vy jste už mohli trošku vidět v tom gameplay předtím v tom rozboru, ale ukážeme si ho ještě víc. Nicméně teďka jedeme prodat právě s tím kamionem Mekem právě ten Chirok do města, takže tam uvidíme trošičku víc, jak to město jako takový vypadá a celkově to prostředí té francouzské mapy. Na levé straně tak můžeme vidět, jak nám tady dozrává bavlna, takže jsem zvědavý potom, co tam všechno okolo toho bude třeba i co se týká těch výroben, jestli to tam bude taky nějak zahrnutý, protože to si myslím, že by bylo hodně zajímavý, jako nějaká výroba třeba textilu, oblečení, kdo ví, doufám, že tam něco takového bude, o tom zatím nic ještě nebylo řečený, ale jako těch výroben tam máme poměrně hodně, takže bych se divil, kdyby tam nic takového nebylo. Vlevo nahoře dokonce můžeme vidět, že tam máme i vidět opravdu symbol tahače. Takže jako je tam jasně na tom vidět, že ty symboly se opravdu mění podle toho, v čem sedíte. A je super, že tam máme takhle i symbol tahače a není to prostě nějak jenom nějaký random symbol traktoru, i když sedíme v kamionu. Tak, přijíždíme do městečka tady po mostě. Doufám, že má ten most dobrou nosnost, abychom tam jako ty krásně nepoškodili ten most svojí váhou, když to bude mít plně naložený. Kdo ví. A zajímá mě ty krásy, jak jsme si říkali, že můžeme přeložit vlečku, tak mě zajímá, jestli tam pak budete mít ukázáno jako ukazatel třeba, jako že máte naloženo to třeba na 110% nebo tak. Kdo ví. Tady právě docela prudká cesta nahoru a celkově to město jako takový vypadá fakt pěkně. Je to takový prostě jako trošku starší evropský město, takový trošku historický a bude docela pěkný tam prozkoumat jednotlivý místa, nějaký památky a tak dále, co tam taky všechny najdeme. Třeba na levé straně tady máme tu řeku, okolo toho tam máme i trošku nějaký nábřeží a máme tam i ty lodě, co jsme mohli vidět už na nějakých screenech. Takže tam se za okamžíček taky podíváme, jak to tam celkově vypadá. A samozřejmě tady najdeme zase chodce v tom městě, který tam si prostě chodí. A mohli si tam vidět i v jednom okně
kdeže tam jsou ty prostorové interiéry, které můžete znát třeba z toho alpského rozšíření k Farming Simulatoru 19, kdy jste měli prostě tam opravdu, když jste se podívali do oken, tak tam vidíte prostě trošku jako dovnitř toho domu jako takového, takže to nevypadá tak holé, ale opravdu to vypadá, že tam prostě máme nějaký vytvořený interiér, což je myslím si fajn. Tohle je celkově místo, kde sice nemůžeme prodávat žádný jako plodiny, produkty, nic, ale máme to jako takovou prostě čistě takový prostor, kde prostě můžeme relaxovat, podívat se sem, když budeme mít chvilku volna od prací na poli, tak tady můžeme přijít, podívat se, pokochat se, podívat se na ty loďky a jen tak si tady prostě počilovat. No ale důležitá věc, kterou jste se možná všimli už v minulém videu v těch statistikách, tam jste měli napsáno, že tam máte 0 z 20 něčeho, čeho? Sběratelských předmětů. Protože ve Farming Simulator 22 se nám vrací sběratelské předměty, které byly ve Farming Simulator 17. Když jsem tohle slyšel, já jsem si pouštěl před chvílí tohle video a jak jsem to slyšel, já jsem na ferovku práskl do stolu nadšením, protože tohle mě fakt jako nadchlo. Já jsem hrozně takový rád, prostě mám hrozně rád, když jsou prostě vytvořený pěkně mapy a hrozně rád je prozkoumávám i různý detaily. A tohle je super prostě možnost, která vás provede tou mapu a prostě vám to přidá jako motivaci tu mapu opravdu prozkoumat. Na různých těch památkách můžete mít umístěný různý sběratelský předměty a tak dále. A tady to bylo ještě prostě vylepšený a dotažený do detailu, protože každá ta mapa bude mít jiný svoje vlastní sběratelské předměty. Nebude to prostě stejný, že byste tam měli třeba jenom mince nebo tak, ale bude to prostě na každý mapě budou jiný sběratelský předměty. Nevíme ještě, jaký budou na té americké mapě, ale na té evropské mapě jako takový, tak tam budete mít kartridže se starýma videohrama. Takže to bude docela zajímavý. A dokonce tyhle ty kartridže s těma starýma videohrama budeme potom mít k vidění u nás doma v garáži, kde tam bude speciální místo na tom vymezení. Prostě v té startovní farmě v baráku tam budeme mít prostě v garáži takový speciální místo, kde to budeme mít vidět a vystavený. Na to jsem hodně zvědavý, já jsem rád, že to až takhle jako posunuli, že to prostě není jenom čistě, že byste tam měli prostě něco z něčeho, ale z nějakého množství, ale opravdu tam máte prostě to až takhle udělaný. A ty jednotlivý sběratelský předměty samozřejmě budete mít umístěný potom na těch různých památkách a zajímavých místech právě. Takže to jsem zvědavý, já jsem i zvědavý, jaký sběratelský předměty potom budou právě ve Farming Simulatoru 22 na té americké mapě. Tady máme už ten hrad, takhle nám vypadá, ten hrad musím říct, že vypadá taky moc pěkně. Ta cesta tam je taková lehce krkolomná, takže tam se úplně nedoporučuje dojíždět nějak traktorem, ale věřím, že by to zvládnem, věřím, že jo, ale můžeme tam minimálně dojít takhle pěšky nahoru a jako ten hrad je docela masivní, musím říct, podívejte se na to, tyjo, jako docela wow. Do toho hradu můžeme i jít, respektive nevím, jestli přímo do interiéru, ale prostě minimálně do toho prostoru za ty hradby a trošku nám tak tam vývojáři naznačovali, že právě i v tom hradu, nebo v tom prostoru toho hradu celkově, že i tam by se mohly vyskytnout nějaký ty sběratelské předměty. To jsem zvědavý. Bohužel nám neukázal interiér toho hradu, nebo respektive prostě, jak to vypadá za těma hradbama, ale věřím, že tam bude moc pěkný výhled dolů na to město, na celkově celou tu mapu a bude určitě moc zajímavý to prozkoumávat, takže možná, že ne, možná, že to není úplně pro všechny, někdo si radši tam bude pracovat jenom na poli, ale prostě já rád po té práci na tom poli zajdu třeba na ten hrad, podívám se tam a myslím si, že spoustu z vás to potěší právě i ta možnost sběratelských předmětů. Mě to opravdu velice potěšilo, musím říct. A jsem zvědavý, jak to bude třeba zahrnutý v nějakých mod mapách, protože když se tam liší ty předměty na těch dvou mapách, tak si myslím, že nebude problém potom ty sběratelské předměty zahrnout do nějaký mod mapy a třeba tam dát nějaký úplně custom objekty, který tam budete moct právě hledat. Takže to nabídne spoustu možností. Tady máme například katapult, který můžeme vidět, tady máme zase jako takovou dekoraci, ke kterému se můžeme podívat, možná, že tam třeba nějaká ta videoherní cartridge taky bude, kdo ví, ale máme tady vlastně taky moc pěkný výhled, musím říct, na celkově tu řeku, tu krajinu a všechno, tyjo. Takže jako za mě docela wow. A tady můžete vidět trošku interiér do budovy, co tam je, tam byly hezky vyskládný bagety, protože samozřejmě je to francouzská mapa, tak tam prostě musí být bagety, to je jasný. No a další novinku, co tady máme, co jsme už mohli vidět trošku v tom gameplay, co jsme si rozebírali, vlastně teďka to bylo myslím v pátek nebo který den, nebo ve čtvrtek vlastně, tak tady máme kamení. Kamení na poli, celkově jsme akorát nevěděli, jak to tam přesně všechno bude udělané okolo toho a tak dále, tady to vidíme pořádně v akci. Když kultivujeme pole, tak je tam šance, že prostě se nám tam při té kultivaci na povrch dostanou kameny, které potom potřebujeme samozřejmě odstranit. Takhle tam máme prostě na tom poli a my je jako odstranit nemusíme, ale když je neodstraníme, tak pokud po nich budeme přejíždět s technikou, tak se nám bude o to víc opotřebovat. Prostě není to úplně ideální. A právě na odstraňování těch kamenů
tak tam máme na to speciální techniku, kterou to prostě můžeme opravdu odstranit. To jsme mohli vidět už za tím Zetorem a ještě to tady bude celkově víc vidět, jak to odstraňování těch kamenů tam probíhá jako takový. Jinak tady samozřejmě takhle vidíme i ten efekt té kultivace, jak tady vypadá a celkově to, jak se tam budou moc, jak se tam budou dostávat ty kameny na povrch, tak to už záleží potom, co zvolíte za techniku, co zvolíte za kultivátor, nebo po případě, jestli tam třeba se vrhnete na orbu s nějakým pluhem, tak to už pak záleží prostě podle situace, kolik těch kamenů se vám tam dostane na povrch a pak po případě teda už bude záležet na vás, jestli to jako budete řešit nebo ne, ale hlavně co se týká opotřebovávání té techniky, tak je to samozřejmě asi rozumný pořešit, abyste to prostě pak neměli moc zničenou zbytečně tu techniku, ale samozřejmě tu techniku si můžete když tak opravit, to je jako jasný. My tady máme teda potom právě Zetor Crystal s tou technikou na odstraňování těch kamenů. Takže pěkně ano, Zetor Crystal, Crystal HD 170 a můžeme si tadyhle ten stroj krásně tam s tím najet a rozložit to. A možná se vás jako taky zaráží a říkáte si, co to s těma kamerama potom třeba budeme dělat, jako jestli tam bude nějaká víc jako možnost nějak využívat, nebo co tam s tím potom budeme dělat, nebo jestli to někam prostě náhodně vyhodíme. Tak bude to fungovat celkově tak, že vy ty kameny pozbíráte do toho stroje, naplníte to normálně, je to prostě další typ fill type, jako máte prostě tam, já nevím, pšenici, ječmen, cokoliv, tak prostě tohle je další fill type právě kamení a to budete moct potom odvést na určitý body, co tam budete mít po mapě prostě rozmístěný, kde to budete moct vyložit a prodat prostě jenom jako za takovou symbolickou, nebo ne úplně symbolickou cenu, ale za takovou nízkou cenu. Nebude to žádný jako super výdělek, že byste si řekli úplně jo, budu se živit tím, že budu prostě sbírat kameny a prodávat, to asi úplně ne, ale prostě budete je moct prodat. Trošku tím za to něco dostanete, ale myslím si, že hlavní bonus je v tom, že prostě se zbavíte toho kamení tam a pak si nebudete ničit tu techniku, ale tak jako nějaký eura navíc vám to taky hodí, takže to se taky na tohle to hodí. Je super, že tam vidíme, nebo že tam můžeme vidět takhle i ty SPZky na té technice všechno, takže já se těším, až budeme vymýšlet nějaký názvy, co tam budeme, nějaký text custom, co tam budeme třeba na ty SPZky potom dávat, to by mohlo být docela zajímavý, nebo si můžeme na našich třeba multiplayer serverech udělat nějaký speciální systém v tom. Potom co tady máme, tak je Clask Serion Saddletrack, pardon, kde teda máme možnost tím samozřejmě hnojit to naše políčko a tenhle ten Saddletrack od Clask, tak budeme mít teda za předobjednávku, takže pokud jste si ještě Farming Simulator 20 nepředobjednali a uvažujete nad tím, tak samozřejmě máte ještě možnost do vydání, můžete tak učinit přes link, co máte v popisku videa, podpoříte tím další tvorbu na tomhletom kanále. Každopádně právě za každou předobjednávku je jedno, jestli to je třeba sběratelská edice, nebo prostě jestli to je, já nevím, verze na Steamu, nebo prostě na tom Giants Shopu, prostě na všech těch edicích a verzích, tak budete mít za předobjednávku právě tohleto vozidlo. Tady můžete vidět na levý straně, jak to vypadá prostě celkově ta textura, jak se změní, když to tam pohnojíme. No ale líp je to vidět takhle proti světle, protože můžete trošku vidět, jak se tam láme to světlo, jak se to tak jako odráží. Je to takový celkově víc efekt, jak je to prostě jako mokrý. A musím říct, že to vypadá fakt dobře, ani to nevím, že by se čistě změnila barva. Ale prostě proti tomu světlu, jak se to trošku odráží, tak je prostě vidět, jak je to mokrý. Takže vypadá to pěkně a teď, jak tam vidíte i ty jednotlivý prostě, já nevím, kamínky, všechno prostě v té půdě díky Parallax Occlusion, tak všechno tohle v kombinaci. Tak za mě vypadá fakt dobře. A upřímně jako se divím, že někdo prostě pořád říká, že třeba tam není žádný grafický posun. Za mě tam je fakt velký grafický posun. Uznávám to, že třeba někdo kritizuje to, jak je to jako. Počkat, tam se musíme vrátit. Uznávám to, že jako někdo říká, že to je třeba moc barevný. Jako to už je hrozně věc názoru, prostě tady ty věci jsou dost jako subjektivní, co se týká barev, někomu to může přijít moc barevný, někomu to může přijít prostě jako, že to zase je, jako, nebo že to je v pohodě, četl jsem názory, že to vypadá jak mobilní hra. Za mě by bylo úplně ideální, kdyby tam přidali možnost změny nějakých filtrů, jako máte třeba v City Skylines, jestli víte, tak by to bylo třeba super, protože tím by se vyhovilo úplně všem, protože každý by si tam změnil prostě filtr podle toho, jak by jako chtěl a ta hra by potom vypadala přesně podle jeho představ. To je podle mě taková jako ideální cesta, aby se vyhovilo všem. Takže jako mě se to třeba osobně líbí a nijak mi to nevadí, ale tohle, ale jakože chápu ten point, proč to třeba lidi kritizují tohleto a myslím si, že tohleto by třeba byla ideální cesta. Protože pokud víte, jak to je v City Skylines, kde si můžete prostě v menu nastavit, jak moc to chcete barevný nebo jako nějaký různý nastavení,
co se týká prostě nějakých barev, nebo si tam klidně můžete hodit i černobílou, tak třeba i ta černobílá by mohla být zajímavá, když budete hrát na nějaký prostě fakt starý farmě, tak by to mohlo být docela zajímavý, nebo nějaký takový filtr, kde to budete mít prostě takový jako hodně slabší barvy, aby to prostě mělo ten efekt jako trošku jakože z té historie. Bylo by to docela zajímavý. Bylo by to docela zajímavý. A to už by bylo potom na každém, jak si to nastaví. Každopádně tady máme tu garáž. Tady by podle mě teda někde měly být, ono to není úplně vidět, ale vzadu, tam co si je tam nějaký místo, jo pozor, v pravý straně, na pravý straně, tak máte evidentně nějakou starší konzoli a monitor, podle mě to bude asi někde u toho ty cartridge, nebylo to tam podle mě úplně tak moc vidět, ale myslím si, že tam to právě bude asi, asi jo zřejmě, jo vypadá to, myslím si, že to dává smysl no. Nevypadá to teda, že by se do té obytné části toho domu dalo úplně jít, ale třeba se pletu, kdo ví, to tam teda nebylo vidět. Každopádně tam máme klasický spánek, když přijdeme k tomu domu takhle. A když tam právě posouváme čas, tak tam máme prostě pohled na tu oblohu, jak se nám to tam přetáčí ten čas. A je super, že my můžeme přetáčet ten čas libovolně, kdykoliv chceme. Nemusíme jenom čekat na večer, ale prostě kdykoliv, když přes den nemáme co dělat už, tak prostě to můžeme kdykoliv přetočit, což je podle mě docela jako fajn, protože si můžete jakkoliv přetočit ty jednotlivý dny a například, když prostě máte, já nevím, prostě jste v půlce léta a nemáte už co dělat, tak si to úplně v pohodě můžete přetočit ty dny až třeba na podzim, kdy zas máte jako spoustu práce co třeba dělat, takže si to můžete prostě jakkoliv přetočit ten čas, abyste tam vždycky měli co dělat a neměli tam prostě nějakou volnou chvíli, kde nebudete mít tam co dělat. Samozřejmě se tam strhly potom nějaký poplatky, tam vidět i, že tam byly nějaký poplatky za ty production budovy. Teďka už tam nastal podzim, kde můžeme vidět teda zbarvený hezky listí na stromech. Se nám to krásně do oranžova zbarvilo a pak tam právě máme i tu vinici, kde můžeme už odstranit tu vrchní část právě tímhle s tím speciálním strojem, který je na to určený. Kde to můžeme teda najít tím fendem a postarat se pořádně o to. Je dobrý, že my, když si tam postavíme nějakou takhle vinici pomocí toho nástroje, který funguje velice podobně jako právě ten nástroj na stavbu plotů, kdy tam opravdu táhneme a opravdu se to, jako aspoň podle toho videa to vypadalo, že se to staví opravdu jako dost dobře, tak tam potom prostě si takhle můžeme postavit tu vinici. No a pak, když to na podzim takhle odstraníme tuhle tu část, tak tam nemusíme už potom nic řešit, nějaký setí ani nic takového. Ta vinice nám potom vyroste zase prostě další rok znovu, takže stačí jenom odstranit právě tu část té rostliny na podzem a pak nám to hezky zase vyroste. Takže tohle je fajn, že tam tu vinici vlastně takhle máme víceméně natrvalo a můžeme s tím každý rok právě fungovat a o všechno se tam postarat. Máme tady samozřejmě i tenhle ten kalendář, který jsme mohli vidět, kde máme vidět v jednotlivý ty roční období, co tam s jakou plodinou můžeme dělat. S tím, že teda je potřeba brát i v potaz, že to je jako jižní Francie, takže je to tomu přizpůsobený samozřejmě. No a tadyhle máme potom i třeba dobu, kdy je ideální to zasít a tak dále. Všechno to tam prostě v tom kalendáři vidíme, takže se tady právě musíme podle toho zařídit. Samozřejmě pořád jste se třeba ptali, jakože jak to bude s tím ročním obdobím, že třeba z toho nejste úplně fandové a tak dále, tak je dobrý to, že tam dali možnost, že si můžete právě tuhle tu možnost vypnout. Takže tam prostě, když byste nechtěli tam jako hrát na to roční období a chtěli byste si prostě zasívat kdykoliv, co chcete a sklízet prostě, kdy to bude jako dozrálý klasicky, jak to bylo v 19. a neřešit to roční období, tak taková možnost tam je taky, můžete si prostě vypnout ten vliv toho ročního období. Ono se vám tam potom roční období bude měnit taky, ale prostě nebude to mít vliv na ty plodiny jako takový. Bude teda podle mě vypadat dost divně, kdybyste tam jako sklízeli, já nevím, kukuřici uprostřed jako zimy, kdy to tam bude zasněžený. To jako nevím, jak by to pak úplně vypadalo, ale prostě jako jde to, když budete chtít. Je to prostě volba na každém z vás. Takže jako samozřejmě snaží se prostě, když tam přidáme nějaký takovýhle novinky, které jsou prostě jako víc založený na realističnosti, tak aby prostě si to každý mohl tu hru svojí přizpůsobit, tak jak chce, podle toho, jakým stylem tu hru hraje, jestli to chce mít více reálný, nebo jestli prostě to chce mít nějak zjednodušený a tak dále, protože samozřejmě to hraje i spousta lidí různých věkových kategorií, nebo prostě někdo jenom to chce prostě mít jednodušší, nemá na to třeba tolik času to řešit, tak prostě si to každý může přizpůsobit podle sebe. No a důležitá věc taky na závěr víceméně už, tak je ta, že my budeme mít teďka už v září fact sheety, samozřejmě budou do vydání zveřejňovaný různý další novinky, například tam bylo naznačený, pokud jsem to správně pochopil, tak tam bylo naznačený to, že se brzo dozvíme nějaký novinky o tom, jak tam budou fungovat pracovníci na těch polích, protože samozřejmě dost lidí tam odhalilo to, jak tam bylo vidět prostě to, že tam máte nějaký panel na to speciální, na tu zprávu těch zaměstnanců.
tak mě docela zajímá, jak to tam bude udělané. Já doufám, že ty zaměstnanci opravdu budou nějakým způsobem posunutý dopředu a že tam budete moc třeba víc věcí okolo nich nastavit. Jsem na to docela zvědav, jak to tam bude všechno fungovat. Nicméně teďka v září tak začnou pomalu vycházet už fakt sheety, takže fakt sheety máme jako víceméně už za rohem a samozřejmě na ty se můžete taky těšit, určitě si to tady všechno rozebereme, vždycky všechny ty novinky okolo Farming Simulatoru 22, okolo i těch fakt sheetů a o spoustě těch dalších věcí, co budou v průběhu času právě představení, takže na to se samozřejmě můžete taky těšit. Takže pokud tady nemáte ještě náhodou odběr, můžete si tady samozřejmě určitě hodit odběr, můžete hodit taky samozřejmě like na tohleto video, pokud se vám líbilo, a potom samozřejmě máte v popisku videa odkazy na různé sociální sítě a samozřejmě taky na kde živě streamu a připomínám ještě jednou, že dneska od 17 hodin večer tak bude speciální 24 hodinový stream, který bude teda samozřejmě díky tomu, že dneska právě, tak to je 9 let od vydání úplně prvního videa na tenhle ten YouTube kanál, takže rozhodně doporučuji dorazit dneska večer od 17 hodin právě na Twitch, na ten stream 24 hodinový, kde si zahráme spoustu her, dělal jsem na to i speciální pozvánku, na kterou se můžete taky mrknout, nicméně budeme tam hrát určitě i Farming Simulator 19, Euro Truck Simulator a spoustu dalších her. Co i si nám zazpomínáme nějaký naše starší série, takže myslím si, že se máte na co těšit. Dobře, já se s vámi každopádně loučím, děkuji za sledování tohoto videa, mějte se a čau.